Ondřej Havelka se na Ronaku představil příznivcům swingové muziky se svým orchestrem Melody Makers, který tvoří 20 hudebníků, a to 15 instrumentalistů a 5 solistů. Skupina se zabývá autentickou interpretací populární hudby z období raného a vrcholného swingu, přičemž drtivou většinu parků hraje na historické nástroje. Její repertoár zahrnuje široké žánrové spektrum skladeb hlavně ze 30. let minulého století, od hollywoodských muzikálů až po vrcholná čísla swingových big bandů. Oh yes, I know.